Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady pokračování speciálního letního výprodeje, ve kterém můžeme najít asi ty úplně nejvýhodnější nabídky na prémiové tanky, které kdy vůbec v historii World of Tanks byly. Ačkoliv tyhle ty nabídky probíhají už od včerejšího dne, tak budou ještě dneska, takže pořád jsme ještě nic neprošvihli a pořád ještě je čas vybrat si nějaký další prémiový tank. My si teda v dnešním videu ukážeme všechny ty nabídky, projdeme si vždycky ty nejlevnější speciální varianty na všechny ty prémiové tanky, který tentokrát v letním výprodeji můžeme najít. No bohužel, polský 50 TP a nebo Defender tam ještě nejsou. No ale pojďme se podívat na hlavní stránky a potom do prémiového obchodu, ve kterém si můžeme právě všechny ty nabídky postupně ukázat, takže jdeme na to! No a hnedka jako první tank, který v tady těch balíčcích můžeme najít, je Panther M10, neboli německý prémiový střední tank sedmičkového týru s americkým maskováním. A ano, slyšíte dobře, přesto je to ale německý tank, takže můžete cvičit německý posádky, ale maskování je americký. Tady ten tank můžeme najít teďka za 277 korun, takže je na něj sleva 50%, což je hodně pěkný. Ale součástí tohoto balíčku není jenom ten tank. Je toho tady víc. Když se podíváme sem dolů, můžeme tady vidět opět 100% posádky, stání v garáži a 10 misí, 5x více zkušeností za každé vítězství. No, opět i další balíčky budou vypadat hodně podobně, který si ukážeme, pravděpodobně tam bude úplně to samý. I tak je to ale celkem fajn balíček. Tak máme tady hodně levný tank, 100% posádky a ještě komu ty mise na více zkušeností, takže rychle nasbíráte zkušenosti na konvertování a nebo na vylepšení posádky. To už zase záleží jenom na vás, jestli patříte mezi hráči, který konvertují zkušenosti a nebo ne. Ale pokud zrovna chcete konvertovat zkušenosti, doporučuji vždycky při speciálních akcích, kdy jeden gold rovná se 35 volných zkušeností, ale zpátky k tomu tanku, to jsme trošku odbočili. Jaký je Panther M10 a vyplatí se za 277 korun? Tak cena je to hodně pěkná na to, že je to sedmičkový prémiák, ovšem Panther M10 má hromady příšerných nevýhod. Jeho dělo je taková rychlopalka, která ale dává po 135 a zároveň má docela slabou průbojnost, takže občas to musí trošku nagoldit. Ta slabá průbojnost je aspoň trošičku vykompenzovaná tím, že tady ten tank se dostává maximálně mezi osmičkový týry. Ono mezi devítkama by byl úplně nehratelný. Výhodou tohohle tanku je určitě strašně veliký počet HPček, kdy on opravdu může schytat strašně moc ran. Ale když bychom se podívali na pancíř, tak pancíř vlastně je tak nějak slabý a téměř nic neodrazí, takže u pancíře to je bída. Ale zase má to hodně HPček. Každopádně tady ten tank je poměrně těžký na hraní, protože on je dost veliký, je stejně veliký jako klasický Panther a zároveň je dost papírovej. No, z boku je to úplný papír, zezadu taky. Zepředu možná občas něco odrazí, třeba jeho věž občas něco odrazí, ale je to jenom o štěstí. Spoléhat se na to nedá. Ve výsledku ale pokud se s tím tankem naučíte, tak vám to hodně pěkným stylem oplatí, protože vydělává hodně kreditů. Ale musíte střílet jenom APčka a musíte se naučit hledat na nepříteli ty nejslabší místa, který vůbec jde najít a zároveň od tohoto tanku neočekávejte nějaký epický bitvy, ale spíš takový prostě průměrný bitvy a celkem nějakou tu zábavu s ním, takže když bych to měl shrnout, tak jestli ho doporučuju. No, asi jo, za 277 korun je to pěkný, takže vám ho doporučuju, ale určitě si o něm ještě něco zjistěte, než si ho koupíte, protože může být pro někoho i hodně velikým zklamáním. Když jsem tady ten tank poprvé získal a mohl jsem si s ním poprvé zahrát, tak pro mě tak trošku zklamáním byl. No dneska už je to trošku lepší a celkově už vím, jak se s tím tankem hraje a je to prostě o dost lepší, no. Ale ze začátku to bylo opravdu utrpení a hlavně zklamání, takže hodně dobře se rozhodujte, jestli chcete tady ten tank koupit. Za mě teda ale ano, palec nahoru, ale je to hodně na hraně, je to takový průměr. Pojďme na další tank a ten už třeba bude o trošku lepší, je to totiž čínská 112, prémiový těžký tank, osmičkový těžký tank, s omezeným matchmakingem maximálně mezi devítky a stojí jenom 662 korun. Ano, osmičkový prémiák za 662 korun. To je hodně pěkný, to musíte uznat sami. Balíček vypadá zase jako vždycky. Tank, 100% posádky, stání v garáži a 10 misí, 5x více zkušeností za každé vítězství. Jaká je 112? Dala by se přirovnat k IS-6. Má tak nějak nejblíž k IS-6.
Dělo má slabou průbojnost, přestože je to těžký tank. Dělo je hodně nepřesný, takže se k nepříteli musíte dostat strašně blízko. Na druhou stranu ale 112 má dobrou pohyblivost a hodně dobrý pancíř, kdy teda dokáže odrazit strašně moc. To někdy až nechápete, kolik toho ten tank dokáže sníst a kolik toho vydrží. Když jede mezi osmičkama, dá se s ním zahrát hodně dobře, ale zase slabší průbojnost. Musíte umět hledat ty slabý místa na těch tancích. Nebo samozřejmě v případě tohoto tanku je tady i možnost nabít goldy, kdy tam máte goldový hity, který mají 250 průbojnost a to už mezi osmičkama i mezi devítkama bez problému stačí. Já osobně teda, když tady tím tankem jezdím, tak kombinuju hlavně APčka a Hčka, protože tady se i ty Hčka docela vyplatějí. Pokud tady tím tankem jezdíte jenom s goldama, tak vám vyjde, že on je lepší než IS-3, což je docela zajímavý. Protože přeci jenom IS-3 je strašně moc oblíbená, každý ji má rád, ale tady 112 by byla lepší, no. Stačí prostě na ní zagoldovat a zahrajte s ní určitě víc než je s trojkou. Celkově 112 vám doporučuji, ale doporučuji hlavně zkušenějším hráčům. Pokud patříte mezi slabší hráče anebo třeba mezi nováčky, tak 112 rozhodně nedoporučuji. A tohle to by se vlastně dalo říct i u toho Panthera M10, kdy teda prostě pokud jste slabší hráč a neznáte ani ty slabý místa, nevíte jak ta hra funguje pořádně, tak vám Panthera M10 taky nedoporučuji. S touhletou 112 je to stejný. Pokud jste zkušený hráč, doporučuju, pokud jste neskušený hráč, nedoporučuju. A my už pojďme na třetí speciální tank. V tady tom letním výprodeji tentokrát můžeme najít 4 tanky a jako třetí je tady 59 Patton. Ano, čínský prémiový střední tank osmičkového týru jenom za 472 korun. Jako jsou to perfektní nabídky, ale zrovna 59 Patton. Pokud jste viděli nějaký video, kde jsem o tady tom tanku mluvil, tak určitě víte, jaký na něm mám já názor. Jsem s ním naprosto nespokojený a za mě je to jeden z nejhorších prémiových tanků na osmičkovém týru, který vůbec můžeme najít. Je asi jasný, že tady ten tank vám nedoporučím, ale taky mi je zároveň jasný, že se mezi váma najdou hráči, kteří by se mnou nesouhlasili a řekli by, že 59 Patton je dost dobrý. A proto vás teda vyzývám k tomu, abyste dole v komentářích napsali, co si myslíte o Pattonu 59, jestli vám přijde dobrý, popřípadě co vám na něm přijde dobrýho, a nebo jestli naopak vám přijde jako, že je to dost špatný tank a úplně jako zbytečný. No ale přeci jenom něco vám k němu řeknu. Takže tady ten tank má korbu, která je téměř papírová, výjimečně odrazí něco, ale je to opravdu výjimečný. Věž by něco málo vydržela, je zakulacená, vidíte, je to kvalitní prostě čínský pancíř, ano, kvalitní čínský pancíř. Na vršku ovšem máme obrovský weak spot, do kterého nás každý prostřelí a hlavně nás tam každý trefí. I když vyjíždíme jde spoza kopce, tak oni už nám vidějí ten vršek a už nám tam můžou dávat. Takže ten tank takhle zrovna moc nevydrží, protože prostě, když je vidět jenom věž, tak nás střelí nahoru, když je vidět korba, tak nás střelí kamkoliv a téměř vždycky nás prostřelej. Z boku i ze zadu je to ještě víc papírový. No, čekali byste asi, že když teda ten tank je papírový a na pancíř spoléhat nemůžete, že bude mít aspoň dobrý dělo a bude mít dobrou pohyblivost, ale ani jedno nemá. Pohyblivost je průměrná, možná že lehce nadprůměrná a budete rádi, když budete stačit některým rychlejším těžkým tankům. A co se týče děla, tak je škoda o tom vůbec mluvit, protože je naprosto tragický, je hodně špatný, dáváte za nějakých, myslím, 240... Průbojnost taky není zrovna žádný zázrak, takže se to musí i hodně goldit. K tomu ještě, tady ten tank se může dostat mezi desítkový týry, kde teda extrémně trpí a je tam téměř nehratelný. Určitě pokud budete vybírat mezi tady tím a 112, kterou jsme tady viděli před chvílí, doporučuji 112. 59 Patton nedoporučuji, ale vyzývám vás k tomu, abyste diskutovali dole v komentářích a napsali mi váš názor na něj. A jako poslední čtvrtý tank tady máme STRV S1, švédský prémiový stíhač tanků osmičkového týru, který je teda mezi hodně lidma dost oblíbený a já se tomu vůbec nedivím. V obchodě ho seženeme za 684 korun, což je taky hodně pěkná cena na to, že je to osmičkový prémiák. A co nám tady ten stíhač nabízí? Nabízí nám perfektní dělo, se kterým nemusíme goldit, takže vyděláme spousty kreditů. Nabízí nám hodně zajímavý tvar, se podívejte na to sami. A navíc nám ještě nabízí extrémní maskování. Ano, tady STRV S1 je jenom o kempení, takže musíte stát někde vzadu v keři, mít ideálně maskovací síť, maskování na tanku a maskování na posádce a hrát to na to, že vás nikdo nevidí. Takovým stylem dokážete nepřítele hodně potrápit. Dělo dává za 390
a nabíjí strašně rychle, takže nepřítel ani nebude chápat, kdo ho dostal, protože to tam bude lítat jedna rána za druhou téměř okamžitě a tady z STRVS1 se dá opravdu nastřílet hodně. Zároveň se vám ale musím k něčemu přiznat a to je, že s tady tím tankem nemám ještě odehranou žádnou bitvu, přestože ho mám v garáži. Teda, aspoň myslím, že s ním nám odehranou žádnou bitvu, možná jednu, dvě, nejsem si teďka úplně jistý. Takže to, co si myslím o tomhletom tanku, tak pouze čerpám ze zkušeností s podobnýma tankama a zároveň z těch jeho parametrů, který jsem si samozřejmě kompletně prošel. Celkově teda STRVS1 určitě doporučuju. Především hráčům, kteří chtějí kempit, ty si s ním opravdu užijou plno zábavy a budou spokojený, protože jim vydělá i spousty kreditů a myslím, že zahrajou pár epických bitev. Dá se určitě použít i pro agresivnější hraní, ale tam s tím takový zkušenosti nemám. Ten pancíř je sice zajímavě sklopený, ale neodrazí všechno. Něco málo odrazí, ale to je prostě jenom o štěstí. A nevím no, při tom agresivním hraním to asi moc nepůjde, je to spíš na to kempení, pokud chcete kempit, stát někde v keři, střílet z dálky, z bezpečí, tak doporučuji STRVS1. No a to bychom měli všechno z letní výprodeje na dnešek, nezapomeňte, ty nabídky jsou už jenom dneska, takže pokud si nějakou z nich chcete koupit, nějaký z prémiový tanks vybrat, tak doporučuji si vybírat hodně rychle. A samozřejmě mi napište i vaše názory ke všem čtyřem tankům, který jste tady dneska viděli. Tentokrát teda mezi nima žádná extra hvězda není, jako minule byl třeba ten Léve a předtím T-34, tak tentokrát tady nějaký takovejhle hvězdný tank hledám barně. No, napište mi teda vaše názory, všechny si je totiž potom pročtu a taky můžete napsat nějakou svoji malou recenzi na nějaký z těch 4 tanků dolů do komentářů a pokud se mi bude opravdu líbit a ta recenze bude fakt kvalitní, připnu ji hnedka jako první komentář, aby to každý viděl, když se sem přijde podívat. No ale teďka, jelikož z prémiového obchodu je to všechno, pojďme se vrátit zpátky do garáže k mojí KV5, která se teda zatím v letním výprodeji neobjevila. Vrátili jsme se zpátky do garáže a ještě mi tak napadá otázka. Myslíte si, že KV5 se v tom letním výprodeji objeví? Nebo vůbec ne? Já si myslím, že ano. Ale nemám zase to nijak potvrzený. Taky si myslím, že se tam objeví 50 TP, ale to nejspíš až na konci. Pokud vůbec, protože opravdu o tomhletom nemám žádný informace, takže se 100% jistotou vám nemůžu nic k tomuhle potvrdit. Každopádně dostáváme se na závěr tohoto videa, takže já doufám, že jsem takovýhle video, kde jsme se podívali na všechny ty speciální nabídky, něco si řekli ke každému prémiovému tanku, líbilo. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, ale taky mě můžete podpořit tím, že dáte odběr, protože zároveň tím ani neprošvihnete žádný další video. A pokud mě chcete podpořit ještě víc, tak můžete taky tohleto video sdílet, aby se dostalo k co nejvíce lidem. Třeba to můžete poslat svým kamarádům, ať se taky kouknou a napíšou svůj názor na tyhle ty prémiové tanky. Budu se těšit na vaše komentáře, ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!